Ale zajebí to, prosím tě. Lebo smrdíš. Lovný motorka, lejke fucker na týdne, chod v rukáte, vědě. Jsi dobré, jebno ty. Bože, frajer, kámo! Zvár, dalej, dan. Dobrý den, já jsem Marek, trochu kamerujeme, chceme vyzkoušet, co zavádí, co nám budou dávat. Tak máš nějaký jiný hlas úplně. Čo? Vůbec jsi tady, ale to si zavrý bráchu. Ček, v týchto auto nezrazí.